Nazdar na lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska si dáme výjimečně unboxing a listování, protože se mě dostala do ruky tahle krásná knížka, která vyšla k 50 letům čtyřlístku, jmenuje se První půlstoletí v třeskoprskách, jak vidíte má slipcase a jelikož je docela drahá a v knihkupectví na ně narazíte zabalenou, a přitom slibuje, že v té krabici je ukryto mnoho bonusů, včetně třeba věrné repliky prvního čísla, jsem si říkal, že by vás mohlo zajímat právě natočení toho, jak to vypadá uvnitř. Pojďme se teda na to mrknout. Tady máme zabalenou knížku, která je ve slipcaseu, na přední straně bobík, tady máme Mišpulína a další dva ze čtyřlasu by se měly objevit, jakmile to otevřeme. Vysuneme knížku. Slipcase dáme pryč, tady máme nějakou obálku, to bude obálka plná bonusů, tady je potom Pindia a Fifinka. A co ta zvláštní grafika, jak je zabírají takhle jako zblízka. No a tady je obálka, prostě v tomhle tom budou ty bonusy asi. Jo, to je plagát, Tak počkat, jak to nejlíp rozložit. Tak dáme pryč knížku a podíváme se nejdřív na ty bonusy. Kdy tohle teda je plagát asi. Rozložíme to, jo. To je reprodukce z jeden den v Bubákově, že jo. A máme tu pohledy. Mišpulín, tohle je zrovna takový docela divný pohled. Tady máme ke třem planetám, tady máme vlastně ty starý návrhy, to už jsou takový ty pozdější čísla po 13. Mišpulín, Fifinka, Bobík, Pindia. Ježišmarja, kde tyhle ty byly? To bylo v nějakém speciálu. Buď jestli to byly čtyři ve čtyřlístku, nebo někde jinde. Prostě takový jakoby realisticky malovaný portréty čtyřlístku z prázdnin. Vím, že to byl fajn speciál. No, potom tady máme první číslo čtyřlístku v reprintu. Oha, vypadá krásně. Jsou tam ty původní barvičky. Takže pokud se vám nechce dávat za první číslo čtyřlístku nějakých 10 000, tak si můžete vesele koupit tohle. Jo, a jsou tam i ty povídky, které tam byly původně, další seriály. Krištofek a Pidí Vítek, to vůbec neznám ani. První číslo čtyřlístku. Nemám kouzelný Huriáš, ten už se objevoval i později, to se matně pamatuju. Huriáš a Finito, Svetří, Kafliky taky bývaly na zadních stranách těch starých čtyřlasů. Potom tady máme tenhle ten oranžový sešit, kde tam bude výběr nějakých příběhů. Profesor Mišpulín v tajemném hradě, to byl jeden z těch prvních čtyřlístků, jestli trojka nebo čtyřka. Profesor Mišpulín zasahuje pod velkým totemem a na stromě, dosud nepublikováno. OK. A asi na to bude odkazovat ta knížka, protože jak vidíte, tady není text v bublinách. Pak je to najednou černobílý, takže asi se na tomhle bude demonstrovat, jak ten příběh vznikal. Finka tady vypadá docela jinak, než myslím, vypadala později. Nebo aspoň takhle nekolorovaná. Takže takový jako za oponou prostě bonusy, ke kterým se jinak nedostanete. Nejde mě tím takhle listovat, jo, tady už pak je ten stejný příběh tak, jak vyšel, to znamená včetně textu a asi s vylepšenou verzí Fifiny. Pod velkým totemem poprvé vychází, myslím, černobíle, že příběhy čtyřlístku nikdy nevyšly černobíle. A nový příběh na stromě od Karla Ladislava. Ten už asi dneska nevíde, ten má ještě takovou tu 90-kovou kresbu. Tak. Tak a jdeme se podívat na tu samotnou knížku, kterou opatrně otevřu. Je tady další bonus. Tohle je obálka čtyřlístku speciálu, kde byly nějaký křižovky. Je to, koukám, originálně podepsaný panem Němečkem, což je úplně super, že si pan Němeček našel čas. Jo, tady jsou ty serandy, co byly na pohledech. Dozvím se, v kterém to bylo čísle?
Rozumím tady na těch náčepcích, že? Nebo jo, 47, no, tak nějak si to pamatuju dobře, že to bylo kolem té 50. Mohl bych zrychlit, že? Tady máme první kapitolu z Ročtyřlístku a povídání Pavla Kořínka o tom, jak to všechno vznikalo, plus spousta ukázek. Vypadá to hodně podobně jako Puntia, který ho Pavel Kořínek vydal loni. Tady jde vidět nějaký původní asi návrhy obálek, který já jsem nikdy předtím neviděl, takže super, že tam jsou i takovýhle jako zákulisní materiály. A vypadá to náramně, jo. Sek, Huriáš. Tady pak na černých stránkách to vypadá, že jsou jenom bonusy. Je první kapitola bude asi jenom ta klasická 12 starých příběhů, no, podpultová knihovnička 70. léta. Zlatá éra, že jo, Ljuby Štíplové, tady je Ďábelská jízda, nebo jak se to jmenovalo, jak se s Bobíkem splašili sáně, Ztracení v podzemí a Pobab, no. Jenom si tím listuju a už úplně jihnu a těším se, až se do toho vrhnu, měl bych jako jít teďka pracovat a vidím to velmi bledě. Čtyřlístek na výletě, Čtyřlístek vynálezy, tohle vůbec neznám. Jsou nějaký omalovánky, jo, obal čtyřlístkovských omalovánek 71 až 80. Tak to vůbec ani nevím, že vyšlo někdy. Muž přes palubu. Jo, to jsou nějaký Mašpulínovy vynálezy. Alenka a Vašek, takže se tady asi věnujeme těm příběhům, který vycházeli později, samozřejmě Polta a Olda. To byl obrovský čtyřlístkovský evergreen, který tam vycházel v době, kdy já jsem na čtyřlístku vyrůstal. A další. Ježiši, to je krásný. No, ahoj holčičky a kluci. V obrázky čtenářů. Tam kolikrát vycházeli fakt tak, nebo tam byla vždycky úvodní stránka v každém čtyřlístku a tam popisovali různé věci, kolikrát to byl i lehce bizár, jak čtyřlístek potkal šmouly a takový, a vytvářeli vlastně takový neoficiální kánon, nebo jak tomu správně říct, že to prostě dál rozšiřovalo čtyřlístkovský svět, ale jenom takhle textově a neřešili vůbec autorský práva, že jo. No, a tady máme Stolní hru, ta byla taky v nějakém tom starém čtyřlístku, Hlavičky rubrik. Byly, myslím, ty Mišpulínů v koš hádanek. Halo, tady čtyřlístek, 80. Jo, tam vyšly ty dva sborníky, kde jste si vlastně poprvé mohli koupit sebraný příběhy těch nejslavnějších příběhů. Jinak jste měli smůlu. Ztracení v čase, Cesta kolem světa, jo, tak to je asi kapitola věnovaná těm sebraným knížkám. S pastelkami na pastelku. To jsou omalovánky, jo, který dělal Němeček. Zajda Chytrulín. Pandu a Zajdu znám, to mám doma nějaký čísla, Zajdu Chytrulína si teda nepamatuju vůbec. Tady máme Káťu a Škubánka a zase nějaký ty další seriály, básničky. Hold, jako vypadá to, že to ten čtyřlístek mapuje velmi, velmi podrobně. V nadživotní velikosti zase další omalovánky z 80. Tak jo, takže to jede po dekádách. Vždycky máme kapitolu o čtyřlístku a kapitolu o těch seriálech pokem. No. Takže tady máme 90, který mě tehdy bavili. Tam čtyřlístek potkával Supermana a z Bobíka se stala Godzilla. To byly fakt jako správný příběhy, kde šlo vidět, že mají tu tvůrčí svobodu. Jo, tady máme zase knížky. No, tohle už je tak jako moje dětství. Tahle éra. No, jde vidět, že ta knížka vypadá furt stejně, prostě text s hromadou obrázků. Takže si v tom pošušňáte nástup Rexíka, Mišpulix. Někde tam pak určitě bude Mišpulínova přednáška, jak řešili drogy. Pětistý číslo, to jsou mám Vločka a Jogi. Spolupráce s Dinoparkem, už jako lehce product placement. Současný seriál, no vypadá to krásně, jako a nebude to pro děti, ale pokud jste jako vyrůstali na čtyřlístku dneska, tak jako nostalgicky vzpomínáte, tak je to přesně pro vás, já se u toho budu pravidelně rozněžňovat několik večerů, než to přečtu. Jo, tady už je současnost, jo, čtyřlístek ve filmu. Tryskošnek, Dan Černý. Petr Koppel a Morgana, Izabela, jo, to Nikarin.
Tak jste to viděli, hromada bonusů, krásně udělaná knížka, já jsem z toho naprosto nadšený, prostě moje nerdské srdíčko přitom plesalo, já mám prostě 4 lístek velmi rád, vyrůstal jsem na tom, mám ho jako skoro kompletně načtený, takže se těším, co zajímavého se v tom dozvím a doufám, že ty texty budou stát za to a že tam bude hodně takový ten zákulisný pohled, na který jako mudla úplně nenatrefí. Chci na to určitě dělat video, ale těžko říct, jestli se mě to povede stihnout do Vánoc, jako rád bych, ale je to poměrně tlustá bichle a práce je hodně. No, to je pro dnešek všechno, díky, že jste koukali, já se budu těšit příště jako komiksu, zdar.